Jdeme na místo, které v podstatě ještě nedávno mohli obdivovat jen někteří vyvolení. Nejspíš byste museli narukovat, abyste se tam dostali. Ralsko je dnes synonymem pro vojenský prostor, ale byla by chyba nepoznat Hradčanské rybníky, psí kostely nebo nádherné buky v lesním parku Bezděz. Vojáci a armáda se v Ralské pahorkatině na dohled od Máchova jezera zabydlovali už za císaře Josefa II. Poslední muž se zbraní v ruce pak toto území opustil v roce 1991 a hovořil rusky. Rozsáhlé lesy se otevřely veřejnosti téměř v zápětí, ale prvních značených stezek se turisti dočkali až o 16 let později. Právě proto, že to území bylo dlouho uzavřené veřejnosti, cvičila zde pouze vojska, tak se zde zachovalo velké množství vzácných druhů, jak rostlin, tak živočichů. Pokud se budou návštěvníci pohybovat tiše, mohou ve zdejších lesích pozorovat například i řába popelavého, který přilétá na jaře a zase na podzim odlétá. Pak je to například orel mořský, sokol stěhovavý, bukač velký. Lesní park Bezděz, jak se prostor o rozloze 18 000 hektarů nazývá, skrývá několik přírodních rezervací. Dech vám vyrazí mnohasetleté, mohutné buky a krásy přírody můžete obdivovat jak pěšky, tak na kole, nebo dokonce ze sedla koně. Hlavní naučná stezka parku se jmenuje po jeřábu popelavém, protože na Českolipsku hnízdí nejvíce párů tohoto vzácného ptáka, asi 12. Kromě naučné stezky jeřáb mohou turisté navštívit jinou část Hradčanských stěn. Když se vydají po zelené turistické značce, dojdou ke dvěma velmi pěkným skalním útvarům, kdy jedním z nich je skalní brána, která je široká 4,5 metru, vysoká 2,5 metru a patří mezi největší takovéto brány u nás v republice. Druhým takovým útvarem jsou psí kostely. Psí kostely nemají žádný oltář ani křížek na střeše. Je to jeskyně v pískovcové skále, která má 7 vchodů. Chodby měří celkem 80 metrů a psí se jim prý říká proto, že je to označení něčeho špatného, třeba jako psí počasí. Kromě klasických cyklotrás a jejich značení mohou v okolních lesích cykloturisté najít i naše značky. Tyto trasy jsme označili proto, aby si každý mohl zvolit trasu dle svého uvážení, aby mohli na těchto cyklotrasách jezdit i malé děti a tím si velké okruhy zkrátit. Kdybyste v lesním parku Bezděz chtěli prozkoumat všechny značené okruhy, zabralo by vám to nejméně 3 dny. Pokud by vám při podzimní procházce zlátnoucí stromy nestačily, zajděte se tedy ještě podívat do zookoutku na jižním břehu Kumerského rybníka. Na ranči Osamělá hvězda chovají divočáky, kozy, lišku, daňky či jeleny a otevřeno mají po celý rok. Kromě pěší turistiky a cykloturistiky lze v okolí provozovat velmi dobře i jízdu na kolečkových bruslích. Pro inlinisty je velice vhodné bývalé vojenské letiště, které se nachází v těsné blízkosti informačního centra v Hradčanech. U infocentra začínají 3 turistické okruhy po lesním parku Bezděz. Naučná stezka jeřáb je dlouhá 3,5 kilometru. Červený okruh má 8,5 a modrý dokonce 16 kilometrů. Obě delší trasy vedou kolem nádherných hradčanských rybníků a byla by škoda je minout. A teď se vypravíme do Brněnska.